více než 10 letech, co jsem měl tady tohle kladivo, stále nevím, asi 2500. Nějaký assist, jsem to koupil kdysi v Globusu, mi odešlo, přestalo mi prostě kroutit. Bourat bourá, ale přestalo vrtat. Tak jsem si koupil Workse z Hornbachu. V regálu to leželo asi hodně dlouho, že to je zaprášený. No, to je celkem úplně putná, hlavně když to bude fungovat, jak má. Thank you.